Takže Ústí nad Orlicí přijel do Prahy v roli prvního týmu tabulky, uhrál tady remízu a vyhrál na penalty. Takže ptáme se, jestli jste spokojení či ne. Tak určitě se ziskem bodů i s výsledkem musí panovat spokojenost, protože jako bodovat na hřišti soupeřů za dva body, tak je to obrovský úspěch. Měli jste choutky třeba vyhrát zápas určitě v normální hrací době. Proč se tak nestalo? Tak ten zápas byl vyrovnaný na obě dvě strany, že jo? Tak jste to viděli, prostě tam byly breaky na jedné straně, na druhé straně, kdyby bylo třeba lepší řešení, tak to mohlo dopadnout tak prostě na jednu či na druhou stranu, tam už prostě záleželo na štěstí. Obě manšafty dobře bránili a prostě z toho byla remíza 0-0 bez gólu, jako já si myslím, že to bylo zasloužený. Při penaltách plný počet penalt jste proměnili, trénujete poctivě? Tak je samozřejmě po každém tréninku pátečním trénujeme penalty, ale ty penalty je to loterie, že ono záleží taky, jak je los, když kopete první, kope se vám líp, než když musíte dotahovat jako druzí. Teď jsme vyhráli první penalty před 14 v Živanicích, tak kluci si věří prostě, je to trošku i o hlavě a dneska to zase proměnili suverénně. Zatím výborná sezóna z vašeho pohledu, nebo začátek sezóny, koukali jsme na ty minulý, tam to tak slavný nebylo, tam to bylo spíš hraní o spodek, čím taková změna? No, kdybyste to sledovali pozorně, tak byste věděli, že vždycky po pátým, po šestým kole jsme první nebo druhý, jo. Jo, a je to vlastně teď už to je čtvrtý rok za sebou, jo. Bohužel jakoby se nám zatím nedaří jakoby udržet tu nastoupenou línii, kde prostě ten úvod se nám podaří 5-6 zápasů, máme výborných, a pak většinou přijde nějaká krize 5 zápasů, kdy třeba uděláme jeden bod nebo dokonce žádnej a topíme se v tom, začne nějaká krize a pak to honíme vždycky na posledních kolech, jako jo. Takže to je náš takový tradiční začátek, jo. Takže příště kopanina si myslí, že bychom si měli prohodit číslo a vylosovat si Ústí nad Orlicí takovým nějakým 7., 8. kole. No určitě by to pro vás bylo příznivější, jako no, kdybyste měli nějaký střed, nějaký 10. kolo, 9., tak byste měli určitě větší šanci s náma bodovat. Jako. Děkujeme velice za rozhovor a přejeme šťastnou cestu domů. Dobrý, díky taky, naschled.